celé to je. Tady toto celé, co tady to je, tak to je Argema. Takže jdeme postupně. Bicí, zpěv, texty, hudba, Josef Matka! No, tak to byli věci. Solová kytara, hudba, Sálek Barovička, taky zpěv! Zpěv textu Jana Pavelka! Basová kytara, inženýr Olříkistr! Takže to máme toto, ten vrch. No. Zvuk! Pirák Řemeček! Světla! Karel Michna! Vedoucí skupiny, hudba, texty a všecko to dál! Karel Lamáč! Zvaný diskovarle! Doprovodná kytara! Zbyněk Horák! Pobr! Na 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 na! Na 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 na! Vy neumíte tleskat? Vy neumíte tleskat asi, že jo? Pořád. A skákat do vrchu, skákat! Pořádně, to nejvíš! Na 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 na! Hej, hej, hej! Deset hodin denně zpívá, páru kde se nezavírá. Páru kde při sklence vína utápí svá trápení. Deset hodin denně zpívá, páru tam na kodrství. A když kráčí sama domů, nemá cíl si kdo jí. Konec. Takže dáme Valčíček na rozloučenou. Kdo chce Valčíček?